Hele, já jsem k tvojí titulovšího videa z World of Tanks a kásám k jak Panther 2 na Ironbergu ve standardním herním režimu. Je to tier 10 bitva, již těch tier 10 jsou tady 4, no, plus asi 3 devítky, takže jako matchmaking to není ideální, ale pro jak Panther 2 úplně pohodový. On jakoby nemá moc, nebere moc velké ohledy na matchmaking, jako bere ohledy na to, kolik je proti němu tanků, který mu můžou dát ohromně velký poškození. Třeba Artina, nebo já nevím, jak Panzeresto, nebo něco takového, prostě, že toho zajímá. Ale jinak je mu třeba jedno, jestli mu dá tank 500 nebo 400, protože toho stejně zabije v průměru na 3 rány. A svojí průbrností většinou je schopen probíjet i ty tier 10, které je pro ně v pohodě. Já jsem snad, nepamatuji si, že bych vystřelil ten APCR náboj s tím tankem, možná jsem ho někdy vystřelil do nějaké věže nebo něčeho takového, je to dost možné, ale opravdu si opravdu hodně minimálně a nikdy mi nějak nepřišel, by mi nějak hodně chyběla průbojnost. Nebo aspoň jako, i ten, jako když bych vystřelil ten APCR náboj, tak je to furt, jako by třeba do té věže Mauze nebo S-stovky nebo něčeho takového a tam prostě ale nestačí průbojnost spolehlivě na, i kdybyste prostě měli konkurenta nebo něco takového, co má už tu průbojnost opravdu velkou. Jak si můžete všimnout, tak tady hraju úplně hodně agresivně. Já totiž celkově toho, jak Panther 2, vůbec ty terečka hraju častokrát trošku neortodoxně a nějak jako zadu se s tím nebabrám, většinou hodně jdu dopředu a nebaví mě to ani moc nějak si je vzadu. No, co si budeme nahávat, dneska už to ani moc nejde dost dobře sedět vzadu a prostě být tam a tak, prostě odstřelovat, a protože oni ty mapy už dneska moc na to nejsou. Ty mapy, které byly, tak byly předělány, byly přidány nové mapy, které na to nejsou, samý koridor, prostě to jde těžko. Je to poměrně temné, že jo. Ty TDčka, které vyloženě spolehají na to jenom kampaň, tak dneska to mají něco těžší, než to měli dříve. A uvidíme třeba s tím organikem, co udělá, ať už třeba tím předěláním arty nebo něčeho takového. A jak Panther 2 rozhodně nemusí sedět vzadu. Ten naopak může klidně radostně jít dopředu a pokud si uhýdáte svůj život a to, aby vás netrekovali, tak bude to pro mě v pohodě. Hlavně ten život je prostě jakoby zásadní, protože toho jak Panther 2 ho opravdu moc nemá a většinou jdete jdou na 3 rány. No. A když máte jakoby smůlu na to, kam vás trefují nebo jak vás probíjí, třeba teďka to o to STčka bylo docela smolné, tak bohužel můžete umřít docela dost rychle. Já už jsem tady v podstatě na ránu, jo. Ta, o to STčka to opravdu bylo docela dost šťastné. Ona si věděl kam mířit, ale STčko míří hodně dlouho, opravdu hodně dlouho. A tak ta rána byla hodně o štěstí a s tím si jak Panther 2 prostě musíte počítat. Nemůžete spojit na to, že odrazíte. Ta superstruktura je hodně dobrá, ale ještě skryjete, tak furt ten, jak jsem ukazoval na svém videu, tak ten štít dělá jakoby slabé místo a prostě, že já jsem trefí takové STčko dost dobře, jako mi tady trefilo mě, tak vás tam probijou. Jak Panther 2 je trošku zajímavý v té nové fyzice. Tady je docela jako hodně smolný náboj, já mám 450 alfu a v průměru já ho nedám na ránu, no. Je docela jako smolný, ale v téhle fyzice jak Panther 2 je trošku jiný. A takový ty rychlé TDčka mi přijdou, že s tou novou fyzikou jsou trošku jako zhoršená, protože ono, já jsem byl třeba hlavně z E25 se to týká, jo, to prostě ty asi úplně nejvíc. U nich jsem byl zvyklý, že prostě jsem jel a zastal jsem a okamžitě jsem pálil. Jo, u toho jak Panther 2 to úplně tak jako nejde. Nebo a u té E25 teďka, protože oni když jako jedete a zastavíte, tak ono jakoby trošku kouřznete dopředu, jako i trvá, až se ten tank zastaví, než se uklidní a tak nemůžete v klidu mířit a pak to kolikrát letí úplně někam do letele, ty rány a to. Je to asi realističtější, protože přece má to potom dá trošku jakoby pocit, že jezdíte fakt jako s nějakým pořádným několikotonným monstrem, protože když jedete 50 nebo 60, kolik zastavíte, tak asi čekáte, že ten zastaví úplně hned, úplně bez problému. Akrát ten pocit se potom trošku hodně zkazí, když jete se 25 nějaký úplně maličký hrbůlek a mám vyhodit na té úplně nikam, ještě se uděláte 3 kotouly, tak to je trošku zkažený toho pocitu několika tunového monstra, ale o tom jindy. Až tady tu fyziku lépe proskoumám a ověřím a všechno. A už jsem viděl nějaké zajímavé docela vtipné momenty, že třeba tank spadnul z kopce, odrazil se zase nahoru, nebo ne úplně nahoru, ale do půlky cesty, jako kdyby byl zvod z gumy, to bylo docela srandovní. A asi ne úplně realistické, ale budiš, no. A zatím ta hra jakoby nic moc, chytal jsem hodně rán, moc jsem toho nerozdal, trefil jsem Becheta, MSO3 dvakrát nebo kolikrát, o jednu rán víc než to mělo být, protože ho tam zachránilo trošku náhoda, no jsem tady snad dal jenom jednu ránu nad průměr proti té 40 nebo trošku a jinak to nebyl žádný zázrak, no to nevadí. Hlavně teďka mi tady spoty, tak musím se jakoby soustředit na to, abych přežil, protože
my jakoby vyhráme 10-8, a oni mají víc desítek a mají i 9, což my nemáme, jo. A já jsem třeba na hodně mám životu, ta 140 na hodně mám životu, i semička jich je úplně plná, jo. Takže to rozhodně ještě vyhraje navíc. Není. No nic naše Everest je 15B, ta druhá desítka, kterou máme, je úplně osamocená na druhé straně mapy. Takže to vůbec nevypadá až tak jakoby nádherně, jak se může zdát. A proto tady musím být ještě velice opatrný, by se dalo říci. A je bohužel tu je semičku, jako mohl jsem jít tam spodní pát, ale ten čas na míření tam moc nebyl. Jak Panther 2 nemíří rozhodně pomalu, ale není to 25, aby to mířilo hodně rychle, nebo Everest 15B, který nepotřebuje mířit skoro vůbec. Takže to jsem to bohužel nemohl trefit, ale musím se tam prostě propížit. Tady musím je trošku zariskovat, by se dalo říci, protože já tam nemůžu nechat tu naší 140 úplně samotnou a navíc potřebuji si něco nastřílet, samozřejmě i já. A tu pomoc ta 140 teďka opravdu potřebuje. Všimněte si, že si dám pozor, abych nenajel do toho kepu, protože to by je semička okamžitě věděl, ježišmarja, kepu je, teď věl z kepu, tak toho mám hned za zády. Podle mě on tak ani nečeká, že já jsem přijedu ani tak brzo, protože to je neskutečná drzost za prvý a za druhý je to jakoby docela krátký čas, který tady potřebuje, to bych sem přijel, protože jak Panther 2 je tak rychlý, víte, že tady semička to vůbec sama nečekala. Škoda, že ta 140 to úplně taky jako nevychytala, protože jsem byl tak, abychom nalili každý z jedné strany, bože ta 140 tam nalila tak, že jsme nalili každý z té samý v podstatě, ale naštěstí přijela naše T-44 a toho napadla ze zadu, já jsem navíc nádherně teďka trefil tu semičku, ještě treknu, poškodil, tady jste viděli tu průměnost, že je opravdu dost dobrá a zabili jsme ji, takže dobré. Ale furt mají ty dvě desítky, tu jednu šestajku a tu je sedmičku. Takže to začíná být poměrně jakoby temný. Mimochodem všimnete si, že ono, tady mám zapíčet, a já ho nemám skutečnosti zapít, to je jenom z toho replay, ono se tady nějak resetujou ty nastavení, já nevím čím to je. A prostě ten chat je zapnutý, jenom tam vidím ty nadávky a všechno a hned se vůbec se nedím, proč ho mám vypnutý, jo. Vůbec, ale vůbec se nedívím. Jako fakt mě stačí už všechno, jakoby to samotný vodko a pak ještě ty někdy zprávy, co mi lidi píšou a všechno. Ale fakt jako nepotřebuju jakoby další zdroj takovýhle jakoby nepříjemností, jako je ten chat ve hře. Opravdu ten je málo kdy pozitivní. Takže já tady teď najíždím a snažím se, no neříkám, že zabít tu šesajku, ale pomoct spojencům. 44 bohužel umřela a teď je to tady jakoby trošku nešikovný ode mě, že tady samou tu šesajku trefit i mnohem dříve. Jenže ono tady přes ten strom jsem ji úplně až tolik neviděl. A to jsem pokazil, tady jsem od ní tu ránu vůbec nemusel dostat, ale ne, že by na tom nějak záležilo, protože jsem stejně na ránu, stejně bych byl na ránu, bylo by to jedno. A tady jsem naštěstí díky tomu rychlému nabíjení stihl zabít úplně v pohodě tu, no, jen tak jsem stihl zabít tu jesemičku a zabezpečili jsme tu hrupu. A kdybych já ji tady nezabil, tak by to zbylo jen tady na těch dvou, a jsou na hodně mám životu a kdo ví, jak by ta hra dopadla. Teď jsem koukal, že tady ta šesajka řvala, že dala podprůměr, ale to opravdu nebyl podprůměr ani zdaleka. Protože on měl 320 alfu a já měl a dal za 333, takže to je nadprůměr. Takže ta šance, že mě tam zabili, nebyla až tak velká, ale fakt jako tam to do mě bylo trošku pokažený, protože jsem fakt jako přes ten strom úplně tak dobře neviděl, jsem se najít trošku víc dopředu a trefit jí zabitý ještě vůbec než měl možnost mi vystřelit na mě, tak abychom se možná tak zabili navzájem, kdyby mě dal ten nadprůměr. No nic, ale nakonec jsem tady hrál docela dost významnou roli a pomohl jsem tady našemu týmu vyhrát tu bitvu. Ale všimněte si, že prakticky celou hru jsem hrál agresivně, akorát jsem si ochu potom šetřil životy a k tomu vítězství jsem to dotáhl. Jako to ten jak Panther fakt umí a já nevím, jestli nějaký jiný T-Roxum stroj, který by to takhle dokázal. Jako v tom ten jak Panther jsou opravdu výjimečný a pokud máte rádi prostě tanky, které jsou rychlí a mají dobré děla, tak to jak Panther úplně fantastický v tomhle tomu hru. A ještě jakoby dobrá hod T-6, ta měla fakt jako dobrou hru. To je trošku již smůla, že to nevyhrála, protože to rozdala fakt hodně a opravdu jí to asi mrzelo, ta porážka, ale tak my jsme se ukázali jako lepší tým nakonec. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem Gotovi a čau.